V souvislosti s připravovanými vědeckými projekty bych chtěl zvlášť zmínit projekt, který je vysoce aktuální, zvlášť z pohledu dnešní situace kolem COVID-19. Jedná se o studium smart rezonátorů NEMS, MEMS, což jsou mikro nebo nano elektromechanické systémy, které jsou schopny detekovat velice malé objekty velikosti bakterií i virů, což se domníváme, že zvlášť v dnešní situaci by takový projekt, jeho řešení úspěšné, by bylo velice přínosné i pro praxi.